Takže čauky lidičky, já se jmenuji Fantex99 a vítám vás u dnešního videa, kde jsem s Laurikem.cz. Yes, omlouvám se, že jsem už dlouho nevydával videa, ale teď už budu vydávat třeba tak 3krát do týdne a budu natáčet videa z Brawl Stars. Můžete vidět, že mám ten Brawl Pass Plus. První se podívám takhle na své Brawlery. No. Jakože já mám Takže. Fantex. Já ho už mám docela dlouho. Nějaký pátek už to hraju. Mám tady hodně pohárků. Každý 17 923. A dneska budeme hrát Dua. Možná i nějaký jiný hry. Každopádně to je seznámení s mým účtem. Mám tady Lilenu na 20. Broka, Edgara, Dynamika, takovýhle. OK. Tak jdu hrát. A já budu hrát Lauriku z Piper. Budu hrát s Piper. Yes. No, napište určitě do komentářů. Je podle vás kid nebo kid kluk nebo holka? Každopádně jdeme hrát, můžete se podívat na moje skvělé nějaký. Já jsem si mohl koupit z Brawl Passu, že mám hodně blingů. A já jsem si mohl koupit nějaký dobrý skin na Piper, třeba Maripozu. A já jsem si koupil Tengu Majka, takže musím vymazat z toho kolta. Točit by se chtěl, močál. Jo, bráko, je super. Jo. Co tam dělá močka, točka? Točka, močka, jde po mně. Ne. To je postiženec. Cože? OK, lidi, takže tady můžete vidět, jak krásně mi jde moje hraní. Sekundu, mám. Ona ní 20. OK. Je Laura. No. Musíme začít makat. Já si pak vezmu kámo Dynamite, jestli mě naštvou ostatní lidi. Já mám to jasný. Takže teď se podívej. Já jsem tam megálně dobře zabil Taru přes zeď. Ona by chtěla friendit, točila jsem očal. Jenomže já nefriendím, bráško. Takže jsem jí zabil přes zeď. Jenomže tam byl Angelo a pač Piper má málo hápek, tak mě dal na jednu ránu. Takže tak. Wow. Dobrý. Šilos Bambinos. Parádos. Hezký. Nech mi ten power. Laurich nenechává powery. Showdown. Netuší. Hej moče, ale netoč se. Dobrý, netočil se. OK lidi, takže druhý a já si vezmu jinýho brawlera. OK boys. Tak já si vezmu Spikea. A nebo víš co? Hej lidi. OK. Tak já zapnu videjko, až budem battlu a tak se nechám. Yes lidi, takže vynuli jsme battle a já jsem hrál s Willou. Mají na 15. Vynuli. Přesně tak, baby. Takže lidi, já se beru max, chybí mi 6 pohárků a budu mít rank 20. Takže tuhle hru vám dám zrychleně a koukám, že já jsem ještě nedokončil daily star dropy nad I'm ready. Teď si otevřeme i star drop. A dám vám zrychleně tenhle battle. Tak užívejte. Je vám to jasný? Můžeš mi nemlít do videa. Dělej Lauriku. Dělej. Dobrý. Takže. Teď to budou mít lidi, že jo, speedky.
Máme tady Rare Star Drop lidi. OK. A tímhle bych asi ukončil video seznamování s mým účtem. A budu natáčet videa z Brawl Stars docela často. Takže čusky, doufám, že se vám video líbilo. Určitě tam dejte ten like a dejte odběr, protože potřebuji odběratele. A rozhodně dejte odběr i Laurikovi.cz, protože si to strašně zaslouží. Tak cus. Cus.